Lifetime in repeat. Ahoj botanici, zdravím vás u dnešního videa. Dneska to bude video o výsevu jedné nádherné jihoamerické rostnatky Drosera chrysolepis. Je to kytka z Brazílie, z oblasti Minas Gerais. A jak už asi víte, já jsem na ty jihoamerické rostnatky lehce vysazený. Jsou to prostě nádherné kytky. Pokud znáte Drosera graumovolensis, tak asi víte, o čem mluvím. Jsou to kytky, které jsou ovšem v těch našich evropských nebo českých podmínkách hůře pěstovatelné. Chce to buď mít obrovské znalosti a skvěle vybavenou vitrínu, a nebo naopak žádné znalosti a trochu štěstí, protože ty kytky prostě chvilku vám rostou úplně dokonale, třeba rok, dva, a pak najednou z ničeho nic začnou nějak stagnovat a umírat a nevíte, čím to je. Je to prostě zvláštní druh rostnatek. Ta rostnatka Drosera graumovolensis je z těch jihoamerických, z těch brazilských asi nejsnáz pěstovatelná a zároveň je asi, teda aspoň v mých očích, jedna z těch nejhezčích. Ale i ty ostatní rostnatky, ty brazilské, jsou prostě zvláštní, nádherný a stojí za to se o ně pokusit. Čím to je, že jsou tak obtížně pěstovatelný? Je to tím prostředím, protože v té Brazílii, v té oblasti, kde oni rostou, tak panují takové zvláštní podmínky, teplotní, zvláštní podmínky, co se týče vlhkosti vzduchu. Ty kytky rostou v podstatě v takovém horském, v hornaté oblasti, polopouštní, pouštní, kde přes den jsou šíleně vysoké teploty, klidně prostě ke 40, to tam šplhá, rostou kolem vody. Viděl jsem teda jenom fotky, já tam nebyl, takže mluvím jenom z toho, co jsem viděl po internetu, co jsem pochytil. A na různých ostrůvcích se v té vodě, na skalách, prostě v šíleně jako nehostinných podmínkách, ta kytka je schopná se uchytit i na nějakém kamínku, kde je kousek substrátu a v tom prostě roste. Je to úplně jiný styl růstu, než když vidíte třeba naši rostnatku kroulistou, která roste krásně v těch rašeliništích, ve vrstvách rašeliníku, tak tam ne, tam to roste prostě v takové mezi trávou, v takových zvláštních podmínkách. No, přes den je tam vedro, svítí tam neskutečně sluníčka a v noci tam klesají ty teploty níž, dejme tomu, nechci kecat, ale třeba 15-10 stupňů, možná i níže. Takže ty kytky mají takové, jako kdyby takový rozptyl teplotní, poklesí teplot k noci a ono tohle v létě prostě těžko u nás napodobíte. U nás prostě v létě vedro i ve dne, i v noci a těm kytkám to nedělá úplně dobře. Oni jsou fakt vyloženě chladnomilnější. Buď to pokud máte sklep, tak můžete tu vitrínu s těma kytkama umístit do sklepu, a nebo různě experimentovat a zkoušet ji umístit na okno, ale prostě nikdy nebude dělat dobře to dlouhodobější vedro. Většinou se daří je kultivovat, pěstovat přes tu zimu, jaro, podzim, to krásně prostě rostou, vykvetou, udělají třeba i semínka, ale pak přes to léto to většinou zabalí. Takže z toho důvodu je strašně důležitý, abyste si dělali takovou jakoby zásobu těch kytek, ať už těch semínek, nebo je prostě pořád točili a množili dokola, abyste prostě pořád měli tu kytku v zásobě někde ve výsevu, nebo abyste ji množili listovými řízky, kořenovými řízky, aby se nestalo prostě, že máte jednu kytičku, kterou piplete a ona vám roste krásně přes tu zimu, přes to jaro, a pak v létě bude trošku víc teplo a ona vám odejde. V tomhle mají šílenou výhodu ti, kteří mají sklep chladnej a nebo nějakou klimatizovanou místnost nebo vitrínu a ty kytky tam můžou kultivovat. Ten sklep je prostě na to ideální. Dáte tam vitrínu s nějakým lepším osvětlením letkovým a ta kytka roste v podstatě sama, protože tam má ty podmínky doslova ideální. Ale viděl jsem, že někdo dával na Facebook do skupiny i fotku té graumovolensis, že má normálně na okně někde v kuchyni a myslím si, že byla jenom v podmise. Teď nechci lhát, nespomenu si přesně, ale myslím si, že byla jenom v podmise, nebyla ani v akvárku a rostla krásně. Ta graumovolensis, to jsou krkolomný názvy, tak ona dělá ještě tu věc, že proroste kořen květináčem dolů, takhle se vyplazí ven a jakmile narazí na dno, tak ta kytka prostě odejde. Mě to už potvrdilo i z lidí. Já jsem nevěděl prostě, proč to dělá ta kytka, že jako nádherně roste a udělá to i v zimě tohleto náhlý úmrtí a ona je prostě taková jako zvláštní, tak si to usmyslí. Takže je dobrý ten kořen prostě zkrátit, nebát se toho, zastříhnout ho a ten kořínek můžete pak hodit někde na substrát a vyroste z vám z toho teoreticky další kytka. Dobře se množí těmi listovými řízky, to normálně stačí ostříhnout lísteček, mám tady na to i video na kanále, takže zabrouzdejte. A ten list stačí položit na substrát, nebo do vody, nebo na rašeliník a vyleze vám z toho nová kytička. Takže
Dnes se podíváme na jednu kytku z toho okruhu těch brazilských rosnatek, Drosera chrysol lepis. Semínka jsem dostal od Firo Bednára ze Slovenska, měl jsem je za jiný kytky, dělal jsem tady na to video a neměl jsem prostě často výsev, takže dneska se pustíme do toho výsevu. Jinak už jsem dostal od pár z vás pár kaček na účet, za což strašně děkuju. Okamžitě jsem toho využil a objednal jsem nový kytky, takže se máte na co těšit a udělám i o nich video. Objednal jsem i jednu špirlici, nechci nějak moc prozrazovat, co to bude, nechci prozrazovat prostě víc. Tu špirlici jsem objednal jenom kvůli tomu videu vyloženě, pak udělám na ní soutěž a někomu ji dám. Protože já na to prostě doma podmínky nemám a nehodu těm špirlicím úplně, ale pořád mi píšete, na ty špirlice udělám video, takže jsem byl takhle donucen. Čímž to teda děkuju strašně sponzorům, budou uvedení na webových stránkách a žádám zároveň i další z vás, přispějte pár kačkama, já to fakt všechno prostě vrážím do té techniky a do těch kytek a už to v poslední dobu fakt bylo neúnosné a už jsem s tím chtěl i seknout. Že jde to prostě strašně peníze, kupuju furt další a další techniku, mikrofony, teď mi odešlo světlo, takže jsem musel koupit druhý a bombardujete mě mailama, já vám na to se snažím téměř všem poctivě odpovídat a ono to fakt toho času prostě žere hrozně moc. Takže pokud se vám video líbí, přispějte, sdílejte, lajkuje, to sdílení taky strašně pomůže, protože se zvýší ten dosah toho videa a pro mě to má nějakou zpětnou odezvu, že na to kouká nějaký počet lidí a že má smysl to prostě pro mě dělat. Tuhle rosnatku teda budu vysévat opět na nastříhaný rašeliník, který jsem koupil slisovaný v té kostce a neskutečně jsem ji osvědčil, jako je to fakt bomba, prostě to plesnivý, to nechci kecat, on časem začne plesnivý, jakmile se tam dostane nějaká nečistota, ale nedělá takovou tu řasu zelenou a mechy a neprodůstá to tak rychle, takže ty kytičky, ty semenáčky mají šanci dorůst do nějaké rozumné velikosti a potom to můžete úplně snadno přesadit už na normální substrát, na normální rašelinu. Já rozdělám teda ten sáček. Je to skvěle zabalený, je to v tom psaníčku. Taky jsem na to dělal video, jak balit semínka, tak fakt je balte prostě do těchto psaníček, protože pak víte, že vám to přijde a uděláte jednoduše tohle. Tak to rozděláte. A máte tam ta semínka úplně jednoduše vysypatelná, nejsou nikde nalepená na žádné stěně, nemusíte se s tím trápit a mě někdo telefonuje, takže to v prdeli a já to musím jít vzít. Lidi, to je prostě, toto je něco strašného, tyjo, mě furt volají takový ti ksindlové na ty energie a tak, oni vždycky zavolají a to prostě mě chcou trápit, ne, nemám je rád. Je to fakt strašný, ten život. Takže já vůbec nevím, kde jsme skončili. Jo, u toho sáčku, u toho pytlíku, že je úplně dokonalej. Takže balte ty kytky prostě takhle do těch psaníček, protože to je, no, nebudete se s tím prostě trápit, když vám to přijde zalepený někde a nalepený. A je to úplně jednoduchý na to vytvoření. Fakt se na to video podívejte, povinně všichni, kdo měníte, kupujete semínka, mrkněte na to video, jak balit semínka. Já těch semínek tam mám kolem asi 20, jak tak nějak, jako do toho nahlížím, takže nebudu vysévat zase do nějaké obrovské krabičky, ale použiju na to tu mou oblíbenou plastovou mini krabičku. A já už jsem tu strategii svou zmiňoval a ještě to zmíním ještě jednou. Já dřív ta semínka vyséval do obrovských takovýchhle krabiček, i dřív jich prostě bylo 20, aby ty kytky měly mezi sebou místo. Jenže já prostě pěstuju ty kytky v bytě a toho prostoru nemám tolik a ono se mi teď poslední dobou strašně často stávalo, že jsem naletil, koupil jsem prostě starý semínka nebo fejkový semínka, že se to vyklíčilo něco úplně jiného. A ono to nějaký čas trvá, než ta kytka vyklíčí a vy na to přijdete třeba až za půl roku nebo za pár měsíců, že z toho prostě není nic nebo je z toho něco úplně jiného. A mezi tím vám to zabírá v té vitrině obrovské množství místa, protože to se tam nastřádá a vy tam nemůžete dát mezi tím další kytky. Takže je fakt výhodnější to dávat do těch malých krabiček a ty kytky vám většinou nevyklíčí úplně všechny, takže i když jich prostě vyklíčí třeba 10-15 těch rosnatek, tak já je úplně snadno potom z toho přesadím do toho většího, do té větší krabičky. Navíc ty rosnatky, pokud mají méně místa, tak nerostou tak rychle, trošku více tísní, takže já z toho odeberu třeba 3 kytky, dám je do květináče, to jsou moje kytky sbírkový a tady mám prostě malý kytky, které můžu vyměnit s někým. To je úplně, podle mě to je jako, já jsem na to pyšnej, to je mé geniální strategie bytového pěstitele. Můžete to kopírovat.
Vysévat budu teda na ten rašliník a pustíme se teda do toho. Ty semínka dám na bok, já to zkusím na trošku k té kameře blíž, ať na to vidíte, že tam jsou fakt jako drobky takhle jako na volno. Ta semínka jsou taková jemná, malá a je to úplně skvělé takhle zabalit do toho papíru, protože je velmi snadno potom z toho dostanete. Furt to budu chválit, nebojte. Takže dávám talířek. A beru mech, přátelé, beru mech. A ten mech velmi jemně, teda najemno, takhle nastříhám. Zase na to koukám takhle přes tu kameru, blbě se mi na to dívá. Takže se omluvám. On mi kdosi psal, že, protože já to pořád zmiňuji, abych nebyl za blbečka, že jsem negramot a nevidím na to, ale někdo mi psal, že to mám dát na šikmo. Jenže když dám tu kameru na šikmo, tak vy na to prostě neuvidíte. Já jsem chtěl, přemýšlel jsem i o tom, že začnu točit dvěma kamerama. Jedna kamera, že by byla jako kdyby pod úhlem a druhá takhle z boku, ale velmi rychle jsem zjistil, že bych to stříhal to video asi půl dne a to se mi prostě nechce, že bych to musel jako vysladit s tím zvukem a tak. Takže to prostě musím takhle dělat tou jednou kamerou. Mimochodem má kamera byla velmi drahá, je to Fujifilm X-T3 a je úplně k prdu na ty videa, jako skvěle fotí. Ale na tohle natáčení prostě, kdybyste přemýšleli, co si koupit, tak tohle si nekupujte. To je prostě, předtím, jak jsem točil na toho Panasonica, tak to bylo úplně skvělý. To bylo levný foťák za pár tisíc. A prostě jsem chtěl se posunout dál. A byl to velký krok dozadu. Špatně to ostří, ty barvy jsou takový jako divný. No je to prostě hruza. Takže mech tam máme. Opět použiju destilovanou vodu, nepoužiju dešťovou, protože ta dešťová voda je plná vince a mohlo by se stát, že to začne prostě různě hnít, tlít, plesnívět a vznikne tam v podstatě nový život a to já teď nechci. Takže máme tam vodu a teď udělám svůj takový zobáček, sklepu ta semínka takhle na dno a takhle. Takhle je vysévám. Mám celkem i přehled díky tomu, že je to na tom papíru o tom, kam to všude padá. Tak, pak tam jsou nějaké zbytky, co nejdou ven, takže vezmu pinzetu. Se trošku tomu pomůžu. No, tak je paráda. A vyklepu. A ještě tam jsou na rošku. Tak. Takže, a když se k tomu nedostanete, k těm semínkám, tak uděláte jednou už je tohle. A vidíte, že tady jsou prostě v tom rošku ještě tři semínka, které takhle jednoduše sklepu. Přátelé, není tohle paráda. To vám prostě zjednoduší život. To je blaho. Tak, přiklopím. A nadepíšu. Pak vám k těmhle těm konkrétně, k téhleté rostlince něco řeknu. A vy mi potvrdíte do komentářů, jestli to je pravda nebo ne. Drozera. Chrysolepis. Tak, jo, dneska je 28.6. je, tak. 2020. Přátelé, já dělám to u těch jihoamerických rosnatek, dělám to u většiny rosnatek, u těch vzácnějších, že já ten výsev potom rosím mlhovačem, ta semínka. Já si totiž myslím, že jim to těm kytkám dělá těm semínkům dobře, že to vyplavuje v podstatě tu schránku a že ta kytka je zblblá, nebo to semínko, a že si myslí, že se zvedá voda, že prší a tak dál a že začne klíčit. A dělá to víc lidí, není to jako kdyby jenom moje domněnka. Ona to možná je jenom domněnka, možná to nefunguje, možná si to jenom takhle jako sugerujeme do hlavy a děláme to, ale určitě všichni znáte kyselinu giberelinovou, teď nevím, jak se přesně jmenuje, a ta se právě používá, aby nastartovala jako kdyby ten růst těch semínek, případně ještě se dělá třeba s některýma druhama kytek to, že ta třeba biblidy, že se jako kdyby prolívají horkou vodou, nebo se lehce brousí to semínko, to si já myslím i u rosnolistů, teď si nejsem jistý.
A různě se takhle jako kdyby ta kytka tý semínka šíjí. A mně prostě funguje u těchto těch jihoamerických kytek, když to občas takhle jako kdyby prorostím ten výsev. A mě by teda zajímalo, jestli to už někdo dělal i z vás a zkoušel, a jestli to je jenom taková jako kdyby bláhová myšlenka a jenom si to jako tak sugeruju, že to funguje, ale prostě to takhle dělám. No. Jinak ten výsev těch jihoamerických rosnatek, většina normálních rosnatek těch tropických, subtropických vám vyklíčí do měsíce, ale tyhle ty kytky, to se může stát, že prostě klidně až za půl roku tam něco vyleze, takže pokud do měsíce nic nevyklíčí, tak to ještě nevzdávejte, ale fakt tomu dejte víc času a vydržte prostě. No, pokud to začne jak plesnivě ten poroch, tak to prostě poroste tou vodou a udržujte to jako kdyby vlhký. Já ten výsev, ten se nějak nestratifikuje, to se dá rovnou do vitríny. Nedávám to úplně jako kdyby pod to světlo, ale já mám ty krabičky v té vitríně takhle naskládané na sebe, takže to mám někde mezi. Úplně naspod mám třeba listový řízky, ty nepotřebují až tolik světla, pak tam mám nějaký výsev, další a další, takže to jako kdyby tak štosuju ty výsevy, pak udělám video na ten výsev. Takže to je k tomu výsevu, dám to teda do té vitríny, občas na to kouknu. Teď tady mám takovou výzvu pro vás. Vy mi posíláte na e-mail a do zpráv a tak různě strašně moc fotek vašich kytek a většinou to jsou teda jako dotazy na nějaký problém, že vám tam usychají listy a tak dál. A chcete po mně jako vědět, co s tím je a tak. A já si někdy nejsem úplně jistý, takže já jsem si říkal, že udělám video a do toho videa ty fotky vložím. A v komentech se potom můžeme všichni o tom rozpovídat a sdílet svoje názory, prostě čím by to mohlo být. Takže, přátelé, naposílejte mi na e-mail info@roraima.cz vaše fotky, ať už problémů s těma kytkama, pokud chcete vědět, co s tou kytkou je, anebo i vaše sbírky. Uděláme video, kde si zhodnotíme sbírky. Pochlupte se prostě svou sbírku, jak to vypadá, kde to pěstujete. Já to nazdílím v tom videu, tu fotku. Ostatní se můžou inspirovat a případně vám k tomu kdokoliv může napsat nějakou informaci. Napište mi prostě do toho e-mailu podmínky, za jakých to pěstujete, jak dlouho pěstujete, jaký druhý máte. Nemusím zveřejňovat vůbec vaše jméno, že to je vaše prostě úplně anonymně, to tam hoďte. Když teda jako nebudete chtít, aby vás zmiňoval, tak to tam prosím vás napište, protože já bych to jinak zapomněl a třeba vás omylem zmíním a pak bude nějaký průser, že mi budete nadávat, nebo já nevím, mě uřknete, nebo něco takového, tak to já bych nechtěl, abych se pak bál a tak. Takže to ne. Takže pošlete mi určitě vaše fotky, sbírky a případně kytek, který má nějaký problém, nějakou bolístku a společně to vyřešíme. Já bych chtěl, aby tady z toho vznikla komunita. A další věc, co je, dneska to je strašně dlouhý, já se omlouvám, ale já jsem teď poslední dny nestíhal a nějak se to hromadilo a mám nový internet, nový připojení, takže budu rychleji uploadovat videa, mám nový světlo a tak dále, takže teď můžu točit jak vzteklej. A další teda věc, co jsem udělal, tak jsem založil na Facebooku skupinu, jmenuje se masožravé rostliny CZ/SK. Tak se do ní připojte. Ještě jednou, masožravé rostliny CZ/SK, protože na Facebooku, co jsou ty skupiny, tak jim nějak mrdlo, oni se prostě mezi sebou rozhádali ty lidi a je to tam nějaký divný. A já bych chtěl prostě tu skupinu, aby byla úplně na pohodu. Žádný vyhazování, každý si tam napíše svůj názor, pošle se prostě na moje do prdele svobodně a nikdo si z toho nebude dělat těžkou hlavu. Budeme tam měnit kytky, prodávat kytky, sdílet informace, koukat na hezký holky, teda hezký kytky a prostě tak jako to bude jako na pohodu skupina. Takže se tam všichni připojte. Masožravé rostliny CZ/SK. A to je teda pro dnešek asi všechno. Já zase musím jít pracovat, než zase prostě bude noc a já zase nic nestihnu. Takže přátelé, pokud se vám video líbilo, tak jej určitě sdílejte, lajkujte, komentujte. Ty komenty jsou důležitý, ať máme nějakou zpětnou vazbu a tak dál. Určitě přispějte za pár kaček na chod toho kanálu, fakt stačí prostě 20, ale aspoň něco, ať už se to ta technika zase posune trošku dál, ať můžu nakoupit kytky a tak dál a tak dál. A zítra pro vás chystám další video, co budu točit, takže mám takový nápad dobrý, tak doufám, že se vám bude líbit, zase to nebudu prozrazovat. Takže se máte na co těšit. Takže já se těším na viděnou a mějte se krásně, ať vám to roste i v těch tropických teplotách, co teď začínají panovat venku. Čau.